Tohle je les. Naše říše se jmenuje les. Strašlivá šavle. Už jste někdy byli v lese, kde žije 2,5 milionu druhů brouků, stonožek a dalších hmyzáků. V lese tak velkém, že by pokryl polovinu Evropy. Teda, taková mlha. Vždyť tam dole nemůžou vůbec nic vidět. Chudáci. A to se už rozhlížel, co by s tím jako udělal. Hned jim musím pomoct, to je jasná věc. Urval z nejbližšího stromu nad údolím 2 hunaté jehličnaté větve a začal s nimi máchat jako blázen a zanořil je do mlhy pod sebou. Vypadal jako metličky, co se s nimi šlehá šlehačka, jenomže on mlhu nešlehal, ale rozháněl. Rozháněli jako diví a rozháněli, co musíli stačili. Běhal dolů do údolí, pak zase nahoru, běhal po stráni a rozpaženými větvemi zběsile máchal. Od domku dole u potoka. Ale ten pán dneska mluvil o nějakém Aláhovi. Jenom jeden, ale má hodně jmen, odpovídá babička. A kolik? Nedám pokoj. No, tolik, kolik je řečí na světě. Časopisu, nějak přispět nebo nám napsat. Račte tak učinit na adrese www.časopisklíčení.cz nebo Facebook.